Toto je paní veselá, i když právě teď spíše smutná. Její tchýně má totiž zítra narozeniny. Peníze se jí jaksi rozkutálely. Za co jí máte paní veselá pořídit dárek? Naštěstí je tu půjčka Ferratum, díky které můžete získat peníze téměř okamžitě. Stačí mít u sebe mobilní telefon. A paní veselá je opět veselá. Více na www.ferratum.cz.